Tak já mám dneska strašně budu vůbec vtipná, protože mám pocit, že s feminismem to v České republice vůbec vtipný není. A že tady máme spoustu politiků, kteří se strašně, prostě jim strašně jde o to, aby feminismus nebyl vůbec vnímaný pozitivně. Hádáme se mezi sebou liberální feminismus s nějakým levicovým feminismem, puritánský feminismus s nějakým sexuálním feminismem. V této otázce bych chtěla říct, že ta skupina, kterou zastupuju, tak v těch otázkách, která stojí na straně toho levicového feminismu a toho nepuritánského feminismu, jo, ale prostě stejně smutný, že se hádáme. No, ale zároveň mi taky přijde smutný to tady říkat vám, který jste všichni prostě v neděli přišli sem na palačák, ani jste asi netušili, že bude tak hezky. A teď to tady prostě, aby jsme řekli, že je pro nás feminismus důležitý. Takže bych spíš chtěla připomenout, že tady stojíme kvůli šičkám, který si prostě švadlená, který se v roce 1908 vydobyly lepší pracovní podmínky. A že tady teda stojíme kvůli všem lidem, kteří pracují v nějakých nedůstojných pracovních podmínkách, kde jsou vnímány jako někdo, kdo dělá práci, která je strašně jednoduchá, přitom je strašně složitá. Že tady stojíme kvůli lidem, kteří třeba dělají práci, která se skládá z péče a jsou špatně ohodnocený, kvůli pečovatelům, kvůli učitelkám v mateřských školách, kvůli knihovnicím, kvůli pošťačkám, kvůli otcům na rodičovské dovolené, kvůli samoživitelům, tak jako zástupce všech queer lidí, za ženy, kteří se nenarodili s vagínou. Tak. A taky kvůli zemi. Protože feminismus zastupuje všechny lidi, o kterých jsme si mysleli, že nemají svůj hlas a který tam svůj hlas museli postupně vydobít. A postupně se tak jako rozšiřuje. Že nejdřív prostě byl předpoklad, že jenom ti muži mají ten rozum a jsou jako dostatečně hodnotní. Teď jsme se pak uvědomili, že i ženy, teď se to dostává i ke zvířatům a vlastně si uvědomili, že celá ta naše planeta by možná mohla mít nějakou lidskou důstojnost. Lidskou. Tak, a je taky super, že jsme tady ty, kteří vědí, že pro to, aby jsme udělali nějakou změnu, tak fakt musíme vyjít do ulic a že to, co nám nakonec bývá, jsou prostě naše těla, které tady teď používáme. Tak, jako skupina aktivních občanů a občanek. Tak naši odpůrci se nás snaží někdy přesvědčit, že feminismus staví proti sobě muže a ženy a že bude ještě nějaký takovýhle hranice. Což samozřejmě nikdy nebyla pravda, protože feminismus se spíš staví vůči násilím ve vztazích, který nakonec můžou trpět všichni. Jak násilníci, tak oběti. Samozřejmě víc oběti. A staví se taky proti nějakému druhu studu, který na nás padá, když se jako ženy dostaneme do mužského světa, který na nás padá, když se jako queer lidi dostaneme do heteronormativní společnosti. Společnosti, která předpokládá, že rodina může být složena jen z muže a ze ženy. Tak. A taky jsme tady, aby jsme vyjádřili nějaký smutek na tou současnou situací. I nad současnou situací, která se týká naší planety. A naše prostě toho, že vypadá, že to jde všechno úplně do háje a nemůžeme s tím vůbec nic udělat, že i když prostě se tady pořádají takovýhle aktivistický happeningy, tak ten vliv je pořád strašně malej a že i když ten feminismus zastupuje 99% lidí, a tak prostě to pořád vypadá, že jsme jenom nějaká malá, úzká skupina intelektuálů, kteří jsou ještě strašně divní a nedaří se nám navázat prostě ten kontakt s většinovou společností a nějak prohloubit ten dialog. Ale, a což samozřejmě platí i právě pro ten klimaaktivismus, když se to v současné době zlepšuje, kde je prostě pořád dávaná přednost zisku několika málo lidí před zdravím celý zbylý planety. Ale myslím si, že tohle shromáždění vyjadřuje i určitou naději na to, že to můžeme změnit aspoň teď, v tuhle chvíli, aspoň teď pro nás, aspoň v našich nějakých malých komunitách, který se tady scházejí nebo který tady můžou vzniknout. A že nějaký principy, nějaký systémy, který změníme a zavedeme nový, nějaký pocit solidarity se tak třeba nějakým způsobem podaří dostat do zbytku společnosti. Tak nějak prokapat. Když to je samozřejmě špatný slovo, protože prokapávání se stejně nefunguje. Tak děkuju a přeji vám krásný den. A...